Čauky lidi, tady je Dory, jak vidíte. Takže ahoj lidi, dneska tady jsem zase smál a budeme mít vtipky, takže ahoj. Můžeme jít. A možná přijde nečekaná návštěva. Jaká? Neřeknu. Dobře. Ahoj holky. Čau holky. Flory, ahoj. Ahoj, Bene. Pro jistotu Ben a Mal spolu choděj. A já s Florym nic nemám, ale jsme dobří kamoši. No. Hodně dobří. Takže Mal, jestli se chcete odsumlávat tady s Benem, tak můžete jít do vedlejšího pokoje. Ne, já myslím, že jo. Trapný ticho. Jo, to teda jo. A když tak dejte like. To až na konci. No jo, no. Takže Bene a Flory, pojďte si to sednout. Takže. Dnes budou vtípky. Ano, tak kdo začne? Já nevím, kdo chcete? Jo, ne, já nic neumím. Já taky ne. No já taky ne. Bene? Ano? Ty umíš vtipy. No, možná. Tak my vám to zahrajeme. Tak začni. Doma je žena. Přijde chlap a žena se ho ptá. Ty jsi zase ožralý, že jo? A on. No, no, no. A jak to, že jsi na bezdomovce? Takhle je bezdomovec. A ty. Doma ty žiješ? A jak to, že jsi volal na moje auto a říkal, Optime, já vím, že to jsi ty? Nevím. A jak to, že jsi s mým křečkem házel vozem a říkal si, volím si tebe, Pikachu? Já nevím. Já tě dostanu! Tak a teď vám předvedeme mi dva nějaký. Prosím tě. Takže. Ženská je doma a přijde chlap nalitej. Ty zase se nalitej, že jo? To teda no, no. Tak kolik tam vyhodíš židli? Židli, ne gaučů, židli. A v jaký řadě? To jsi takový zmrt! Jo. Prosím vás, jestli se nás zakoukají děti mladší 8 let, tak se na to nekoukejte. Děkuji. To jsem měla říct, to jsem měla říct dřív. To je jedno. Ty zmrde, zasranej. Buď ticha už. Ve videu sis prostě nemluví. Ale mluví. Teď vám řeknu já vtip. Je takhle jeden youtuber s druhým youtuberem, pojď sem, Bene. Jsou takhle dva youtuberi, youtuberka a youtuber, a takhle jeden říká. Ty píče, co to děláš, to prdele, ty jsi takový kreten. A on říká, ve videu se prostě nemluví. A po druhý, to píčivli, jak to, že to nejde. Ve videu se prostě nemluví. Máš štěstí, že nemluvíš prostě, dostal bys od mámy přes hubu. Ty píče vypadni. Jenom chci dodat, budete mít něco napsané v popisku, tak se koukněte do popisku, protože tam budete mít něco zajímavého napsaného. Mm-hmm. A tak všichni můžeme jít sem. Takže. Tohle je asi konec tohoto videa, jestli se vám video líbilo, dejte like a takže já jsem Dory, mě znáte, já jsem Flory. Já jsem Ben. A já jsem Mal, jak už víte. Takže jestli se vám líbilo, hoďte tam like, jestli jste nedali odběr, dejte odběr a čauky! Čau. Čau.